si řekl nějaký jako ještě co a jak, prostě metiny, blabla, Ale to až vlezeme blabla, dovnitř, odtahování. až vlezeme dovnitř. Ale Z tady začátku jako... je potřeba, aby surové odtáhli, máme ninju Adame, jo, dobrý, aby odtáhli všechny mobky do rohů, prostě. Poberte klíče, kdo nemáte. OPP, máte někdo ty body na ZBčka, prosím? Mám. A tam je sesekat nebo je nesesekávat? Taky bych bral. Ne, musíš odtáhnout ty mobky. Nejdřív všechny mobky do nějakého rohu odtáhnout, teď to tam neprudí. Vem z toho hřebíku ten klíč. Já tam vždycky zajedeš, prostě no, potom. Dáš spustit ve městě. A dáš spustit ve městě. Ty máš prístek? Berte si vody, jestli nemáte. A budeme dělat nějakou skupinu teda, jo. Udělejte dvě skupiny, musíme. Hoď mi vody. Yes. Hele, skupina jde udělat vevnitř až, kluci? Jo, vevnitř. Udělej skupinu, jo, dobré. Uděláme dvě, ne? Asu a G. A každý buff má na starosti hlavně tu svoji skupinu. A. Ještě Vampage nebo? Dobrý. Hele, pak až budem sekat toho draka, tak prostě si dejte na ten bar, třeba jednička, dvojka, si dejte ty vody. A kdykoliv dá drak spell, tak to fakt klikejte jak zbesí. Jo. Prostě vypnem, jako když dá drak kritik, tak vypne všechny. Tak to je... Hele, ještě máte. Hele, pojďte to odkliknout radši, ať to. Jestli máte nějaké vody navíc, ještě tak na stavku bych potřeboval. Taky no, aspoň 200 ještě. Ale... Tak Tazi, ty to odklikni, dej tam nějaký heslo, který řekneš všem a ty tam všichni zapomíná. Ale mi tam nedávají nějaký jednoduchý, vole. No, pak dej, já nevím, třeba 7, 3, 9, 4. Třeba, ale tam to nedostanou, vole. Budeme dělat ty skupiny, nebo ne? Vevnitř. Tady, budou odtajený. 1, 4, 7, 5, tady. Počkej, hele, tak jo. No. Tak pojďte. Hlavně si to pamatuju. Tam hodil teda za heslo? Hele, heslo je 1, 5, 9, 9, 5, 1. Ještě jednou. 1, 5, 9, 9, 5, 1. Tam ale jenom ať počká někdo, kdo má kroucený klíč, ať počká jako poslední, ať tam jde, ať fakt se nestane zase, že někdo ho zapomněl a si můžu poprosit. No, už tam jste všichni, já mám ty kroucený klíče, tak jestli můžu jít dovnitř nebo ne. Já mám taky klíče, 1, 5, 9. Pojď dovnitř, jestli tam už jsou všichni, tak pojď. Hele, Berance tam, napsalo nás to? Napsalo nás to? Jo, Tazi. Tazi je slavný. Podívejte screen. Čau. Kde je Tazi? Já jsem tady. Jsi slavný, vole, jsi v novinách. Ale máš to rybko na půjčení, když tak? Mám. Tak na hrybíka? Na hrebíka. Dějte nějakou tu skupinku a... A jsou dělej skupiny. Prostě všichni ve skupině a můžete začít odtahovat, no. A jsou vem asi, ať si Chaos udělá svoji a my taky, ať je to nějak rozdělen. Tak já už jsem s Chaosem teďka. To je jedno, to neřešte, to prostě vyrupujte. Ale jako zabijete to, to ty jde iba po mně. Nemůžem to zabít, musíš to otáhnout. Všechno natáhněte do toho rohu, co nejde. Furt nejsem žádný zvláně. Po mně. Že jsi dobrý. Vemte Tazimíra do skupky. Někdo. Dobrý. Nějaký. Ale jaký pojedem ten setup těch metinů? Asi dvě na lutosti, nebo? Ne, chcem. Asi musí udělat skupku. Vampič. Dvě pomsty a něco dvě k tomu, no. A dvě na dutu vyskučnou, no. Připojte se k Spencerové Kasuovi. Ale ty metiny, co teda, nebo co teďka? Nejdu, až se to potáhne, tak. Oni rozběhují. Jo, já nevím, jak to funguje vůbec, takže... Ale teďko všechny tyhle čerstvý metiny se musí úplně všechny zničit do jednoho. No. A pak budem hledat... Do rohu. Tady chci jít. Když padne zelený, pomsta, metin pomsty, tak ten neníčte, jo? Prosím, to je... Jako teď základní. No. Ale teď jedna z nejste všechny. No. Ale ještě podpojď do rohu s tím Santoru, tady krvně pěkně. Ne, Asu, netahy tam ty mobky. Pojď do rohu s nima, pojď s nima do rohu. Jdou za tebou. Já jsem se snažil vatáhnout do rohu. No. Ale vám teď pojedeme na lutosti nebo pohoří? Na průniky. Ale no, vidíme. Musíme... Hele, tu pomstu neníčte, jo, jak tady padla. Přebíku tu neníč, jo. Já bych zkusil normálně, jako jsme jezdili dvě pomsty a dvě pohoří. Jo? No. Takže když padne teď kon pohoří, tak ho neníčit, jo? Tu na důkost tamhle vzadu můžete. Přesně tak. To na tak draka, ale. Hele, když chci zajet do rohu a umřít. A tak ho zajet do rohu, přesně. A někdo tu skupinu, tak asi. Asu, no dobré. Můžeš mi dát ZB. Ale kdyby se padlo pohoří jedno, tak to necháme. Hele, drak je vrhu. Ragnare, pojď, jsem s kým taky ještě. Dotáhnu, mám. Ne, dobrý. Mám. Okay, a kde je vedení? Můžeme tady přes změnu, kluci?
Jo, jo, změnu můžeš. Samotu sekat? Samotu sekat. Hele, druhé pohledy. To už do rohu ještě zmaty. Takže teď už potřebujeme jenom dostat metin pomsty, jo? Nejde po mně, jo, drak. Pohoří, tady padl další. Nech to nechat. Nechat to pohoří tamhle, to jak tady stojí. Teď potřebujeme... A dáme na tvých to vedení zubový vyset. Tady jsou dvě pohoří a jedna pomsta. To je dobrý, ne? Ale to, potáhněte to. Ale už to má pomsta. Dobrý, tak máme setup. Tak teď potřeba zatáhnout všechny mobky do toho rohu. Všechny. Kdo jste to otáhli, jeďte tam umřít prostě. Do jakýho rohu? Jedno, do levýho, do pravýho, to je úplně fůj. Tam nahoře prostě. Prostě nahoře, co nejdál od nás. Všechno tam uklidit prostě. A dejte město, jo? Vás to tady spawnuje, jak spůjme. Pičo, nás tady je psu, vole. Hele, a ještě to, Asu, ještě pober zbytek pak do skupiny. Ne, jsi, to... Nebo máte všichni skupku? Já jsem ve skupině s Chaosem. No, by měl každý skupku. Asi všichni jsme, hej. Je tady ještě jeden hajzl. Asu, pak mě můžeš šoupnout bufán do Grando. Ale... Do čeho? Buf, když tak pak Santory. A až pak začnem sekat, tak už si začnete klikat rosy na útok vody. První se kliká rosa, pak voda. Vždycky. Ale musíte rosy vyklikat, jo? Takže to vždycky kliknete prostě modrou, oranžovou, červenou a až pak kliknete zase všechny vody. Máte někdo oranžovou a červenou navíc? Taky nemám něco. Mám tady jednu červenou. Tak tohle blbý. Spavlo se to tu. Ta jedna, to vatání znova vytáhneš to. Dajme ten. Dobrý. Vezmu růžovou. A mám všechno teda teď, no. A Asu je kde? Na Wolf, nebo tady, kde jí? Já mám třeba jako, že Spencer mi hodil rosy, že vody jako, že nemám. Taky nemám vody. Teď nás je fakt hodně, tak to asi nějak dáme. Ale fakt příště prostě buďte fakt... Jako hele, jakože jeden naklikaný člověk je lepší, jak jakoby pět naklikaný. Tak no. Třeba fakt jde, aby měl všechno. Kde drak? Oni to toho ještě jsou. Ještě chvilku počkejte, jestli se nespavne nějaká skupina. Jo. Ještě kde je drak? Pravo nebo vlevo? Pravo. Jo, dobrý. Ho nevidím, taky krytý je. Mám 23 KH, tak no. Už počkej, a vy už jste si klikli i ty bohy? Ne, ještě ne, to ještě ne. Dotáhneme. A budem dávat dva draky? Já jsem to pumpnul. No, ono to asi ne. No, že bychom stihli dva draky na ty jedny bohy, že jo? To neřešte teď, že budem, uvidíme, že jako nemáme otravu, že? Takže to nebude úplně easy. Bude to easy. Máme? Adam, ne, nemá. Máme otravu. Tak Adame, běž do toho, trhej. No, šípané toulec, no, tak jsem zvědavý. Hlavně dejte vždycky ve městě, no, ať máte i automaticky. Ale bude, hele, jenom teď poslouchejte, drak se bude sekat tady, jak stojíme. Vždycky, když vás zabije, dejte město. Pustavne vás to s plnýma životama, s petem, jenom hodíte skilly a sekáte rovnou. A vždycky si rovněte obuv, no, no. Požehnání nedávejte vůbec. To požehnání, no, jenom kritik prostě. To aha, tak. Okay. Nebo jako tak, jako nevadí to ničemu, ale jako... To zkus toho vzít ty setau, on se rozeběh někam jinam, jo. Dobrý. On jde za náma. Tak jo. Jak to udělal? Proč jde na mě, vole? Čekám, ho mám natáhnout. Každopádně tady by ho můžeme sekat v tom spawnu klidně. Čekám, ho mám natáhnout, tady do rohu. Můžem. No, naklikejte si bohy, rosy, kritiky, průniky, všechno. A všichni, abyste mu brali damage, abyste viděli, že lítá damage. Ty pičo, jsem dead, vole. Pěkně. Ty pičo. No, a sekám tady sám s bestií. Kde všichni? Kde budete? Kde Vikings, vole? Nás, vole, smazdu, vole. Párkrát si pohledu. Já znamazal jak pašky kůle. Mně to neukazuje, že mu dal damage. Mně taky ne, vole. Dejte, oddalte si kameru co nejvíc a FK to oddalte a bude lítat damage.
A když nelítá, tak se nějak posuňte postavu, aby jste na něm byl. Hej, on lítá damage jenom od něho, vole. Od Buzeranta, vole. A mu dávám. Tak pojď, vole, stej s tomu pod tebe, a, teď musí utrénit. A dá spell, klikejte, jakmile vám uvedou HPčka, klikejte. Ty vole, musíte klikat, mějte prostě na dvou místech, na daný a klikat. Vždycky se koukejte, jestli tam budete, to je prostě... Máte nahozenou auru čepelku. Jasně tak. Bere MBčko, ale takže to... A VPčka klikejte furt i modrý do toho, no. Kolik mu berete, kluci? Hele, jak by to v prokrytě. 2800 mu beru. Jaký má range, pro boha? Já mu beru, vole, nějaký 19 heterou. A máte všichni bohy na útok? Hele, pololitka to mi. Hej, kriple, co děláš? Hohu, jsem dead? Co to je, vole? Pičo. On jde na mě, tak já to natáhnu. Sem, do rohu. No po tobě určitě nebude, vole. Ale jo, přičo. Pičo, má kolik života tady v tom těch metinech? Právě, že málo, má málo obranu. Má vysokou obranu, no. Co je tam tak dva buffy a jsem mrtvý. Pohoří jedno. Ale klikněte fakt kritiky, průniky z měsíček, všechno prostě. To je fakt jako tady zásadní, no. Tady pak ještě přijít na ničem, jako. To prostě pak nedáme draka kvůli tomu a 6 lidí bude naklikaných zbytečně, jako když tak řeknu, nebo 8, nebo já nevím. Já už mám naklikaný všechno. Já mám to tam všechno naklikáno. Dobře, neřivíte prosím. Pičo, jako ještě mě někdo nesundal. Mě taky ne, vole, bez ty. Ty pičo. Dává bomby, no, týpeček. Ale kdo dává teďka hodně, víc než předtím. Ale stavujeme, ale jako zatím. Stavujeme, no. Tomu pak bereš půlku, jo? Jo, až se dostane asi na 20. No. Ty pičo, už tak tady bude vždycky zítra, vole. No to není to na 5 minut, boss, no. Tak není, já vím, že ne, to je dobře, vole, ale aspoň to je nějaký zrušo, vole. Ale, a pak vždycky, já nevím jak drop, ale jako by všechno, co padne, tak se to nezbírá, prostě to pak... Jo, nezbírejte drop, nezbírejte. Třeba Tazi, ať ti to vezme všechno k sobě, nebo někdo jakoby zodpovědný. No tak to Tazi mu nemůžem nechat, vole. Ale Mickey kritik, jo, potřebuji. A jsou kritiky já, jo, prosím tě. Ale kontrolujte si, jestli máte rosy, vody, je všechno jako. Ano. Teď vám to nedochází. Ty kriple, proč jim rozuješ? Posunu se, jo, tak posunu. Dobrý, jede rychle dolů docela. Kontrolujte, jestli berete všichni, jo. Co musím dát auru, ale... Ano, šéfe. Ty pičo, hodnej, hodnej, jo. Hmm. Jede docela dobře, ne? Jo, tak jo. Jako jsem snížil, ale... Ale furt jde. Furt jde, no. Jako já už mu beru 1700. Jo, já nějaký 600-800, no, mi tady vidí. Jo, 12. Já beru 800, ne. Já mu beru 12. Litr kritikem. Tak to jsme na tom stejně, ale... A teď už ho dám, jako tolik voda. Dobře. Teď prostě nechte to nezbírat, jo? Mě nezbírá, protože se prostě sbírá všechno, ale třeba... Já jde! To se žere. Kde je drop? Takže to spápne. Takže to spápne. Cipni, pěkně. Zbírat, jo? Kde osny? Ty euforky, prosím. Bílá perla, obro. Vidíte a můžete sbírat. Asi můžeme sbírat a pak se to musí rozdat. Dušáček tam byl věkně. Pičo, mi se padlo pěkně. Dobre, já taky nic nemám. Já bych stál jenom o ty euforky, kdyby náhodou. Pičo, jsem měl největší damage. Já jsem to asi nemlátil, to vypadá. A já taky nevím. Nesekal, ne? To chcete říct, že to máte hotový? No. Tyjo, já to celý prosrala, no.